ladies and gentlemen. Zdravím vás, pány a dámové, já jsem Nikun a vítám vás tu dalšího pokračování ze hry Lord of the Rings Return to Moria. Než se do toho vrhneme, menší reklamní spot. Chceš si vyzkoušet virtuální realitu nebo s přáteli či sourozenci propařit celý víkend ve virtuálním světě, ale nechce se ti kupovat headsety a hry? Tak to pro tebe mám ideální řešení. VR for you. Počuji na virtuální reality přímo pro tebe. Headsety přivezeme, zaučíme tě a posléze si je zase vyzvedneme. Jediné, co musíš udělat, je zaslat objednávku a už hraješ. Tak neváhej a navštěv vr4u.cz a užij si spoustu nových světů. Také děláme virtuální programy na oslavy narozenin, firmní akce a podobně. Odkaz v popisku videa. Čau, pokud se ti video bude líbit, nezapomeň hodit like, odběr se zvonečkem, aby ti neuniklo žádný další a vyjádři se mi dolů do komentářů, protože to mi úplně nejvíc pomůže. Díky moc. Děkuju všem členům tohoto kanálu, že se rozhodli finančně podpořit a podporují dál. Je to neskutečný. Pěkně to nakopává k natáčení. Díky moc. Zároveň děkuju všem za komentáře, lajky u této série nebo i u jiných. Je to super, je to zadarmo, takže pokračujte. A my se dneska vrhneme dál příběhové, protože já bych chtěl, aby se nám otevřely nové věci. Nový krumpáč a tak podobně. Zatím na tom nejsme tak dobře. A co se týká mýho inventu, udělal jsem si Miner's Helmet a udělal jsem ten klíč. A úplně jsem zapomněl na to, že ten klíč u sebe mám, takže se teďka budu muset kousek tady vrátit, protože myslím, že tady o jednu chodbičku zpátky, nebo možná o dvě chodbičky zpátky, je to místo, kde si vlastně můžeme otevřít tu bedínku. Tak mě nechte tam dojít a uvidíme se. Tak, tady bylo místečko, kde byla ta truhla. Tak, teď si ji snad najdem, tamhle vidím truhličku a uvidíme, co v ní bude, protože klíč na to máme. King Darwin, letter. Nice. Tu steel tu máme tu safír, metal fragmenty a nějaký koul, to je jako nic moc, ale dalo nám to nějaký náhled do příběhu. A posunulo nějaký věcičky, super. No ale my se jdeme vrátit zpátky a podívat se, co kam nás povede. Wow, tady je nějaká cesta dál. Search area. Nějakou areu pak prohledat, na to se ale vrhneme příště. Já teďka chci na tu Durinovu gateu se podívat. A hlavně nevím, kudma bych se tady dostával, jestli je to tady takhle průchozí. Jako za mnou, tam přes ty pavouky. Uvidím, tam se zkusím nějakým způsobem dostat a podíváme se na to, když tak v příští epizodě. Ale teď jdeme tamhle. Gate to Durin's Highway. Tak jsme tady zpátky, jinak mám ještě tu helmičku s tou svíčkou, která teďka dostala asi největší damage, co tak koukám. Má nejmenší durabilitu, ale má na palici tu svíčku. Takže nemusíme mít torčku v ruce. A máme okolo sebe světlo, takže to je paráda. Jinak já jsem to tady vymlátil, takový to, ty hajzlíky, co mě minule rozsekali na padrť, tak jsem je teďka dosekal já v offscreenu, jak jsem si byl pro mrtvolku. No a já tady 100% nebudu otvírat tady ty boční, ty tam většinou bývají hnízda pavoučí, což se mi vůbec nelíbí. Já si bych si měl nechávat nějaké místo v inventáři a zajímalo by mě, co je tady. Co tady najdem, co nás tu nemine a doufám, že nás tu nic nezabije. Protože se mi vůbec nelíbí, že tu tady je zabarikádovaný. Ale je tam a Arik tam je, super. To vypadá, že pro jednou tady nebudeme muset hnedka fajtit, ale bude tu něco příběhovýho. A já bych chtěl, aby se nám konečně otevřel fast travel, takže To možná bude třeba i tady tohleto, kam nás to vede jako teďka ten vedlejšák. Každopádně tady to vypadá, že v podstatě není žádná cesta doleva doprava, tady se dá jít nahoru, tady se dá jít nahoru. A co pak je tentokrát tu? A co nám řekne tady pan Arik? Arik, it is good to see you. Every path has led to more curses. Curses on all roads, even on upper levels. Durin's beard. What evil is this? Evil. Shadows. Ill news.
a way, ancient way, down, down in the deeps. A risk, but a way to the eastern stairs. Oh, the old pilgrim road from myth. It's real. Then we have a plan. Thank you, Arik. I will scout to the eastern stairs. Fly well, dwarf. Jo. Takže to vypadá, že je tu jiná cesta. Opět. Protože tady jsme zase narazili na ten, což je tady dole. Paráda, to jsem rád, že se zase budu muset proběhnout kdo ví kam. Což ve finále znamená probojovat se skrz ty podělaný pavouky. A zajímalo mě, jestli tohle je otevřený, protože tady je vlastně ta naše pícka. Ta elfí pícka. A tady jsem nenašel žádný jako otvor. Teoreticky bychom se mohli jít podívat tady na ten questík. Ale uvidíme, co ti pavouci, no. Hlavně je to zase celá štreka zpátky, že jo. Já vám hlavně chci natáčet jenom takový ty části, který jakoby na kameru měl jít, protože je strašná hloupost, abych vám tady natáčel prostě půlhodinový video, jak těžím různý suroviny tady v těch dolech. Jo, to asi radši udělám prostě v offscreenu, navíc na to mám jako hezký čas, můžu si k tomu sednout, baví mě to prostě v tom offscreenu, kdy u toho nemluvím, prostě si jedu jenom svoje a těžím si to, takže já s váma právě chci hlavně projíždět tady ty příběhové věci, tady to, kdy narazíme na něco novýho, kdy se nám otevře třeba nějaký nový recept, tak podobně, aby to jste viděli v tom progresu. Ale co se týká toho kopání surovina, tak to mi přijde prostě zbytečný a bylo by to nezáživný, když byste prostě tady 2-3 díly po sobě koukali jenom na to, jak já kopu suroviny a překraftěvám a snažím se je překraftit třeba v něco, nějaký jako jenom další surky, že jo, který nám mají pomoct nebo tak, takže za mě je lepší, když vám prostě tady dělám ten progres v rámci storytellingu, takže v rámci příběhu a potom v rámci toho, že se nám třeba rozšíří věci, jako že budeme mít něco lepšího. Jinak prostě ty místa, které s váma prozkoumám, většinou s váma prozkoumám vám všechno nový na kameru, ale potom, když už to mám prozkoumaný, tak si to prolítávám prostě v offscreenu a těším si ty věci prostě solo. A přijde mi to tak prostě lepší, než tady blbnout, takže, nebo než to mít jako s váma, kudy tudy do Betléma, to se dalo projít tady levem, že jo. Jo, než vám prostě ukazovat tady ty těžící, tak určitě se mi můžete vyjádřit v komentářích, jak to vidíte vy. Jestli tam můžu zakomponovat nějaký těžení a tak podobně, nebo jo, a pochodeň svítí víc než ta svíčka. To je hezky udělaný, ale že prostě pochodní si rozsvítíte takhle a svíčkou jenom lehce před sebe. Co tu dělají? Co tam dělají goblini, ty vole? Tam byli rozjebaní, teda tam se mi rozjebalo, no ale tady jsou pavoučci, kámo. Tady jsou pavoučci. A ne zrovna hodní pavoučci. Ale jdem na to. Paráda. Hlavně tu máme další ten. Já vás rozjebu. Tak, pojď. Ty vole vás je. Pardon. Jsem si tu trošku ukej. O, ale máme je. Docela jim dáváme. Tak, pojď mi. Yes. Docela easy business. Já koukám, že si to rozbili chlapci jako dost solidně sami. Tady ty svoje hnízdečka. Za což si jako nestěžu. To jsem rád. Máme nějaký ty lana. Ale hlavně tu jsou dvě sošky, které můžeme opravit, což je pro nás jako bezvadný, protože nám to třeba odemče další recepty. Ereboros Ringmail. Oh, novej ten. Erebor, ne Ereboros. Nový armor. Nice. A co pak bude tady? Last Alien's Maul. Takže kladívko. Nice. Tady je Beehive, super, tak to máme nějaký medík sebou. No ale když bych šel teďka doleva, tak půjdu po hlavním questu, ale my se půjdeme podívat, co je tady vpravo, co nás tady čeká, nemine. Krom kos a tmy jak vpr. No tak tady se budeme prokopávat, jasný.
Tak, já si tady jenom pozbírám věcičky a jdem nahoru. Jsem zvědavý, co nás tu čeká. Helma je rozbitá, ale svítí furt. To je něco, co jsem si nebyl jistý, jestli bude. Ale pokud svítí furt, tak je to paráda. Dokud ji máme na palici, tak máme světlo. Wow. Okej. Si chvilku říkám, jestli ta voda jako něco nám dělá nebo nedělá. Tady jsou nějaký známky. Vždycky ORček. Nicméně tamhle máte nějaký hnízdo, ale mně z toho nic nepadá. Tyjo. Jestli se dostat k tomu, protože mi potřebujeme feathers někde sehnat samozřejmě na ty lepší šípy, že jo. Hele, se, co pak tam máme. Že bychom se probojovali k nějaký části mapy. Nebude tohle zkratka? To je asi hloupost, ne? Aby to byla... Ne, není to zkratka. A jsou to nějaký věcičky. To si říkám, projdu off screenu, my jdem teďka dál. Se podívat, co pak máme tady. What the fuck? Orc Town. To už teď se mi nelíbí. To už se mi názvem nelíbí. To vypadá, že bude... že se budem mlátit tady. A to nemálo. Tady nic není. Nope. A tam jich bude určitě hodně, no. Ale teoreticky by nám to mohlo otevřít. Dobrý den. Můžete mi prosím otevřít dveře? Oh, hello there. Tak pojď. Yes. Ty vole, ale ty goblini tady, to je... Wow, těch je vždycky hodně. Tak. Ono hlavně to vypadá, že ten štít nemá durabilitu, jak je to nějaký ten epic, tak u něj se mi nejde durabilita. Tak. Docela jim dáváme, chlapcům. Jakože. Tak, já chci jít nahoru, protože tady mám takový, tady to tupý světlo, i když jich tady je jako dost víc. Ale my jim docela dáváme, chlapcům. Ojojoj, co to bylo? Ty vole, kolik vás je, chlapci? Hele, mám to načaržovaný. Jo, takhle to funguje, dobrý. Ještě furt dostáváme rámci zbroje. Takže chargeovat to je dobrý point. Jo, ale ne na do kopce, chápu. Chápu, ale když to načaržuju teď, tak pojď. OK, blok. Blok, dobrý. Ty vole, kolik jich tu je? Oh bože, já to nemám rád. Vždycky, že jich je tu tolik. Ale dobrý je, že fakt ten štít nemá durabilitu, no. Že to s tímhle štítem je můžeme fightit jako jak dlouho chcem. Otázkou je, jestli to kopí vydrží tolik, co... Co ten štít. O, já už jsem dostal docela na sebe. Tak. Velký chlapce by to chtělo oddělat. Hele, už tu máme jenom 4. A... Máme na nich zase šedý čísla, což se mi nelíbí, protože to ve finále znamená, že jim moc damage neděláme. Malým jo, velkým ne. No počkej, já si tady popojdu. Jo, hej, ono to blokuje i ze zadu. Já myslím, že k ním musím být jenom čelem, to je dobrý. Tak. Jo, i ze zadu mě to blokuje, když mám blok, to je dobrý. Nice, ještě jeden, pojď. Že bychom se o to tady celý postarali.
Tak, chargenem to. Pojď. Nice. Jo, vypadá to, že máme všecky. Jenom to zase nepoberu do inventáře, to. Ale jestli to tady půjde jako zkrátit do té pícky. Což nevím, jestli půjde, ale mohlo být. Tak, počkej, já se tady poberu věcičky. Co z nich nadropovali. Tam jsou nějaký vzácný kovy. To je parádička. A jdem se podívat, co tu máme dál. Plný inventář, rozbitá zbroj, hlad jak prase. Jo, takhle to přesně chodí v dolech. Tak já do sebe kopnu tady jeden lembas, protože ten nám nahodí, yes, všecko. Těch lembasů si musím udělat víc, to je tak užitečná věc. To ale vypadá to, že jsme to tady rozbili. Parádička, tak se mi to líbí. Tak tady rozbijem tu jejich vlajku, z toho zase dostaneme klíč. Vlajkou dolů, protože jinak by se respawnovali. Orkyšký, tak co zahodíme? Co tu zahodíme? Zahodíme teďka tohle. Zahodil jsem to, nezahodil. A vezmeme si ten orkyšký. Podíváme se, co je tady vevnitř. Tak. Doufám, že půjde většina staknout. Black Diamond! First Age Pickaxe se nám otevřela. Nice. A tady nějaký iolit. Bed dropping. Já přemýšlím, co zahodit. Čeho mám? A teoreticky salát můžu zahodit. Tak. Co všechno půjde pobrat, se pobere. Ale máme Black Diamond. Ale neotevřelo nám to, předpokládám, možnost stavby toho teleportéru, co? Wood pellet. Nope. Vypadá to, že ne. A tady je ještě jedna truhlička. A to byl ten quest? Ne, nebyl. Jak se semka mám dostat? Tady jsou dveře už jenom sem. Tady to vypadá, že to průchozí není. No tak to je vřiti. Triniti vřiti. Tak, kde je orkyšký? Tady je. Tady to odemči. Tak, tohle si vezmem. Tohle si vezmem. Black Diamond si vezmem, děkuji. To je něco pro mě. Tak, bed dropping si vezmem. Dřevo se nám nějaký vleze. A co je tady dál tím pádem? Je tady nějaká možnost zkrátit si tu štreku, když se vracíme kdyby do toho pointu, kde máme tu píčku. Nebo je to, že jsme na dní, což je dost možný a dost pravděpodobný, že jsme nad ňou. Yes. Protože ona bude pod náma. Tím pádem se tady dá jít normálně dál, jo? Tady ne, tady máme nějaký kovy. A co je tady vpravo tím pádem? Protože to by mohlo být teoreticky cesta tam, kam potřebujeme, protože tady je ve výšce, tam se můžeme podívat, že to je dolů. Ten hlavní quest. Ale tady ten je tady nahoře. Takže... Who knows? No, jenom jediný, co vím, je, že zase budeme fajtit. Proč jsem ho slyšel za sebou? Pojď, já tady do tebe nastřílím pár šípů, než půjdeš. O, počkej, to jsme se nedomluvili, hoši. Naštěstí ti lidé jako moc nepoberou. Že dostávají docela rychle bídu. Au. Ty vole. Tohle bude díl plnej fightů, ty vole. Pojď dolů, kámo. Ty vole, ten dává. Tak. Dobrý, dead. Tebe si sundám. No jestli tě sundám, ty vole, máš 7 hápek, vole. Tady budu bodat 2 hodiny, ty vole, s těma 7 hápečkama. O, ale mám ho. Nice, vypli jsme ho. Ten ember nemůžu vzít. Tak něco zahodíme, vezmeme ember. Ježíš, on prý, že nikdo se nevrátil domů a směje se tomu prostě.
O, tady jsou nějaký zbytky dvorvů. No, vypadá to, že se blížíme k tomu vedlejšáčku. Co pak je tady tohle? To Stronger Pickaxe, no jasný. Tu jsem si teďka jako vnemčel, ale předpokládám, že bude z Black Diamondu. Tak další zbytky dvorva. Dalšího trpajzlíka. Tak pojď. Jo, ten docela dostal, to musel být nějaký, který zdrhal. Tady jsou taky nějaký zbytky. Ono říkat zbytky, ale jsou to remains, jsou to prostě jako pozůstatky. Pozůstatky, takhle bych tomu mohl spíš říkat, aby to bylo víc slušný, tak tady ne. Ale mám něco, je teda tam vpravo. Jednoznačně je tu vlajka, další pozůstatky nějakýho dvorva. Heleme se. Nějakýho hovada jsme tady přece jen našli. Mrtvej. Takže taky načatej. Tak sejmeme vlajku. Tím by se měl zrušit jejich spawn na tady tom místě. Což je pro nás to, co chcem. Tak zahodíme tady něco na chvilku na zem. Třeba šutry. A vezmeme si orkyšky. Odemčeme berínku, co pak bude zase v krásný berínce. Prašulky. Super. Nějaký drahý kovy, který máme. Tohle taky tady máme. A další Black Diamond. Oh yes. Nevím, jestli to teďka potřebuju jako spravit. Nějaký ten teleportér někde. Nebo prostě na ten fast travel, aby se mi dal ten recept. A nebo ne. Protože mě by zajímalo, jako, jak se jinak dostanu k tomu fast travelu. Tyhle těch pozůstatků tady je. Teď to budu muset jako projít tady tím bludištěm. Vypadá, že tunma se dá jít dál, což ale ve finále není. Víš, kolik těch pozůstatků těch trpajzlíků tady je, ty vole. Nemálo, nemálo. Tak to vypadá, že tady doleva, že jo? To vypadá, že tunma se dostaneme dál. Jest přes ty barikády. A co pak to tu máme? Co pak se nám tady odemče? Další pozůstatky. Ty, kolik jsme toho pozbírali, jenom teďka po cestě jich máme strašně moc. 10. Wow. Tak, já si vezmu tohle. Jo, tady je boss fight? Tady těmhle dáváme one shot, tomu ne. Tak, vezmeme si štíteč. Ty, kde ses tady vzal, kámo? Ty, kde ses tady vzal? Tak, pojď. Já si nemyslím, že toho bossa teďka sundáme. To bude docela síla mu něco vůbec udělat. Navíc mám jako už jenom kousek durability toho kopí, takže... Chlapci, to jako, vy tady jste na co? Tak pojďte. Jo. OK, chápu. Chápu, já bych potřeboval do sebe kopnout jeden lembas, prosím. Tak, dobrý, můžeme pokračovat. No však už ti udávám. Tak. Tak, pojďte. Tady jsou ještě i obyčejní, pak tady ti lepší. Tak, kde jste chlapci? Kde jsem nechal? Ale to Bolgok, to si nemyslím, že sundáme. To si fakt jako nejsem jistý, jestli dokážeme sundat tady někde bosánka. Navíc ho ani nevidím. Tady je česta. Quick move, jak to, že si to nemůžu vzít? Ojojojojoj. Hele, tady je. Já mu nic nedělám. Já mu prostě nic nedělám. A nemyslím si, že mu budu dělat něco i tím. No, 4, kámo. 4. Tak tohle je postavička, na kterou budeme muset jít později. Jak dal pohuby tomu svýmu. Ale jako, my mu něco děláme, jako když to tady budeme takhle dělat 2 hodiny do kolečka.
Ale on nám zároveň pomáhá i s těma. Jak se vždycky rozmáhne. Au. Tak pojď. No já ho neubodám vlastně. Já stejně musím lívnout. Ty vole, kolik jich tu je, chlapců. No. Já musím lívnout, musím, protože prostě nemám spíru. You will fall like ozok. Ne, dneska ne. Not today. Teďka poběžím domů a myslím si, že pro tuhle epizodku to všecko stačilo. Vidíme, že tady máme teďka minibose. Uvidíme, jestli se na něj vrhneme příště a teoreticky můžem, protože nevypadá to, že by byli nějak extrémně silní chlapci. Ale vypadá to, že se jich teďka až domů nezbavím. Pokusím se jich nějak zbavit po cestě. Každopádně lidi, doufám, že se vám tahle epizoda líbila. Pokud ano, nezapomeňte hodit like. Pokud chcete vidět víc videí vycházející na daily bázi, hoďte odběr. Nějakou konstruktivní kritiku dolů do komentářů, protože ta se vždycky hodí, popustí to mě i samotné video. Nezapomeňte se podívat na můj Discord, který najdete v popisku videa, stejně tak Discord AG týmu, kde najdete další malé tvůrce, pokud chcete se mrknout. A mně nezbývá, než vám poděkovat za to, že jste to dokoukali až sem. A uvidíme se až u další epizody. Ciao, ciao.